Tak děti, co jste dělali o prázdninách? Já jsem byla na táboře a bylo to... Tak to je mega trapný. Hele, já jsem byla v Řecku, ve Španělsku, v Americe. Co ti je? Ježiš, mě je tady strašná zima, víte, já jsem zvyklá na sluníčko a na moře prostě a tady je strašná zima v tom Česku. Jo, koukejte, co jsem si koupila na dovolený, jo. To je hovno? Ne, to je Labubu. Aha. Dobře, já vám ho tady klidně pošlu, jestli chcete, můžete si ho poslat a podívat se, hlavně mi ho nezničte, jo? Prosím vás, vám je všem jako blbě, nebo... Ne, proč? No, protože jste strašně všichni bledý a bílí. Já jsem se trošku opálila jsem se. Bonjour, hola, hello, guten tag. Co to meleš? Jo, pardon, já se omlouvám, že se občas teďka pletou jakoby languages, jo, jakoby jazyk. Prosím tě, nemáš gumu? Jo, byla jsem u moře, no, na dovolený, jo. Na to se nikdo neptal, ale... Teresa, can I ask you, promiň, můžu si zeptat, co to jíš? To je rohlík. Aha, no to jsem úplně zapomněla, já nevěděla, že už to existuje, jak jsem